Dobrý den, vítáme vás v děčínském útulku pro opuštěná zvířátka a rádi bychom vám nabídli pejsky k osvojení. Dex je dvouletý kříženec belgického ovčáka. Je velmi temperamentní, vhodný pro sportovně založeného člověka. V koci se mu nelíbí. Nejraději by byl se sportovním páničkem a dělá mu stále společnost. Doporučujeme k domečku se zahrádkou, k odrostlým dětem a aktivním lidem. Ambroš je roční kříženec, je to psík veselé povahy a má rád pohyb, miluje procházky s dětmi. Hodí se k domečku, ale i bytě by si určitě zvykl. S odrostlými dětmi nemá problém, psu si nevšímá, s venkou se snese. Matouš je kříženec špice a ovčáka, nalezený v Benešově nad Ploučnicí. Jsou mu asi 4 roky. Matouš byl pravděpodobně zvyklý žít u domečku. Je to velmi klidné a pohodové zvíře, rozumí si s dětmi, s venkami se snese, byl zvyklý i se psem. Bohuš je asi 7letý krásný labrador. Majitel jej před rokem daroval a nový se o svého psa nezajímá. Bohuš potřebuje zdatného pána, má velkou sílu. Ostatní psy nemá rád, ale k lidem je vstřícný, rád se pomazlí. Hodí se k domu ze zahradou, kde bude mít pohyb. Jiné psy nemusí. Oliva je pěkná fina německého ovčáka, asi 6 let stará. Údajně se 2 dny pohybovala u Labe v okolí Nerodovy ulice. Je to hodná, příjemná, přátelská, temperamentní a hravá společnice. Je to také výborný hlídač. Hodí se k domu ze zahradou, ale jako jediný pes, ostatní pejsky moc nemusí. Tango je přerostlý čivavák, starý tak 2-3 roky. Čipovaný a byl nalezen bez obojku. Tango je taková osobnost, nemá rád kočky, hlídá si žrádlo a věci, které si hned přivlastní. Manipulaci moc nemusí. Předchozí majitel si jej pravděpodobně nechal přerůst přes hlavu. Takže doporučujeme zkušenějšímu chovateli, který tohoto rozmazlence dokáže spacifikovat. Chlup, dříve Adam, je kříženec knírače, který byl adoptován z našeho útulku již před několika lety. Jeho pánička bohužel zemřela a tak Adam je opět u nás v útulku. Je mu 9 let, k cizím je plachý, ale jak se seznámí, je v klidu. Byl zvyklý v bytě, umí chodit na vodítku. Sice manipulace se mu moc nelíbí, ale dá se s ním vyjít. Byl by ideální ke starší paní, které bude dělat společníka. Nepotřebuje moc pohybu a je nenáročný. Pokud vám nějaký pejsek padl do oka, kontaktujte náš útulek Děčín.